Dobré ráno, je to napsaný a taky dobré ráno všem. Jdem na short. Čau lidi u shortu. Vítám vás a tohle je na kolik pokusů dokážu dát přesně 1 sekundu. Takže začínám. Čtvrtý, pátý, 6. Jako! Jo. 28. Jo! Nice. Škoda, ještě jsem hradil. OK, takže na 28 pokusů, tak čus, pust autobus. A nezapomeňte se přihlásit na odběr na kanál Chlebíček. Chlebíček, směli Chlebíčka a piškot. Nechápu. To je ve zkratce natáčení Chlebíček a piškot. Jo, takže čau. Tohle byl špatný nápad.